Mixer Show na očku pokračuje dál. Doufám, že jste pozitivně naladěný a jestli ne, jestli potřebujete trošku víc energie, tak tady pro vás teď máme soutěž, abyste se mohli podívat do parku, který má prostě strašně moc vychytávek, strašně moc adrenalinových věcí, takový ty věci, kdy jste na horský dráze hlavou dolů, topíte se v bazénech, spousta věcí, které tam můžete zažít, tak to je Energylandia, kterou ano. Najdete v Polsku, což je velmi blízko a my vám teď řekneme, jak se tam můžete dostat. Ano, prosím vás, kdyby vás nebavily ty horské dráhy a tyhle věci, tam je dokonce akvapark, jo, v tom Luna Parku. Čelozona tam je taky ještě. Jo, můžete tam jenom přijít s dekou a lehnout si tam to taky. Tak místo vychytaný... letní pojedete do Polska, prostě no, čau. Tak vychytan to tam mají, no a my jsme hodn samozřejmě dneska, takže vám dáme ty lístky a je to jednoduchý, budete se koukat na reportáž a napíšete nám co nejrychleji na očko.tv, jak dlouho Energylandia už funguje, tak pojďte na to. Hočkem jsme vyrazili do největšího zábavního moderního parku Energylandia v Polsku. Tento park se nachází nedaleko polských Katovic a Krakova. Podobalo nám się, skorzystaliśmy ze wszystkich ekstremalnych atrakcji. Było bardzo super, dużo adrenaliny i przeżyć fajne. Polecam pójść na czerwony ten roller coaster. Wysokość, ciśnienie, no rewelacja. Park rozrywki Energylandia istnieje już od 2 lat. To jest największe tego typu miejsce w Polsce. Mamy tutaj aż 3 strefy dla dzieci, strefę familijną oraz strefę ekstremalną, w której się właśnie znajdujemy. Mamy tutaj aż 26 hektarów powierzchni zagospodarowanych 60 atrakcjami. Jednou z nejextrémnějších atrakcí je roller coaster, který je vysoký stejně jako 10-patrová budova. Návštěvníci mohou zažít jízdu o rychlosti až 80 km v hodině a současně přetížení až 5G. Tato atrakce je součástí extrémní zóny. Máme atrakcie vodné, kde celé familie mohou spędzać čas radośnie, nie tylko tak krzycząc jak ludzie za nami, ale po prostu ciesząc się i wychodząc z uśmiechami z naszego parku. Czołem, witajcie Czechy, tu Chris Koider z parku rozrywki Energylandia. Pozdrawiam widzów Oczko TV, zapraszam do największego parku rozrywki w Polsce. Energylandia je bardzo super, jak jste slyšeli v reportáži. Správná odpověď je 2 roky a výherkyně už tady mám v tabletu a je to Verča Zemanová a Karolína Němcová. Tramtadadá, gratulujeme moc, holky. Máte tady A i potlesk. Máme nacvičený tady krásně. Takže holky, užijte si to pořádně a my teď vítáme na telefonu Jiřinu. Čau, Jiřko, slyšíme se? Ahoj. Co ti zahrajeme? Rybičky 48. Ano. Chtěl bych ti říct. A pro koho? Bo je to pro mě manžela, že ho strašně moc miluju a pro moji švagrovou Páju, která má dneska svátek, že ji mám moc ráda, že ji posílám pusu. Pavlína, přejeme všechno nejlepší, gratulujeme tvýmu manželovi, že jsi na něj vzpomněla a že mu tím pádem chceš něco říct skrz rybičky 48, užijte si to společně. Ahoj. S Kubou Rybou, čau.